Dieu, c'est pour Dieu. C'est éternel. Rasé. Malé, compadé. Stordio, tenis sur la chipe. Posle, ustanovující schůzi ze 29. ledna 2010 se ustanovil nový oddíl, a to synchronizovaného plavání. Jako starosta Sokola jsem velmi pyšný na to, že jsme první jednota Aničkovy župy, která se tímto oddílem může pochopit. Věřím, že toto velice mladé sportovní odvětví, ve které se kloubí krása, elegance a radost hladného pohybu, přinese oživení a osvěžení do činnosti naší jednoty. Nyní mi dovolte, abych požádal členky našeho oddílu o krátkou ukázku jejich umění.